Start zatím vyrovnaný, rozhodne výběh do zatáčky, ano, jde tam do čela. Černou dočkou běžící čtvrka, Eclipse Blue North stíhaná. Laurou na pan Eclipse Blue North, Laura na pan. Dečka plurovaná zatím akurát Kamba na třetí pozici. Kožák! Lauro! Lauro! 4, 2, 6, 1, 3. To byla těsnotka. Eclipse Blue North, Laura na pan. To byla těsnotka. Akurát Kamba jsme. I v České republice. Blade Bars Guard, Jesper, Jenka, Hansel, Antony. Jednička je tam a čtverka. Jednička, čtverka, Blade Bars, Jenka, Van Arkan. Teď je v čele Blade Bars, ještě neplatí. Druhá tady dopředu, Blade Bars, Blade Bars, Ibexes, Guard, a myslím si, že Guard vyhraje. Podívám se na době, ano, 1, 3, 4, Vyletěl Srnefu do trefy. já jsem viděl Garpa nakonec. Běhne kombajny. Garp zapracoval se v poslední zatázce.